připomněl všechno, co jsi říkal. Bring the anointing. Přines na to i své pomazání. I think what was important is, as I began to share, the number 8 had been coming up again and again. To, co bylo důležité, když to shrnu, tak na přelomu roku mi Bůh znova ukazoval číslo 8. Maybe 2 weeks before New Year's. Tak 14 dní před koncem roku. And I think I even got excited because again, 8 represents new beginnings. Tak moc, že já jsem z toho byl nadšený, protože 8 představuje nové začátky. And I feel like this is important for us to understand that we are entering a time. Vnímám, že tohle je důležité pro nás, abychom pochopili, že vstupujeme do období nových začátků. You know, sometimes the new year is important, even though it's not, in correlation with the Jewish New Year. Někdy je nový rok důležitý, když neodpovídá přesně židovskému novému roku. But God speaks a lot of times, right at the beginning of the year, to help us to focus on what's ahead. Často mluví na začátku roku a pomůže nám tak jasně se soustředit na to, co je před náma, že nám to tak vypíchne, ukáže. And so the week leading up to the New Year's, or a few days before that, I was supposed to go to Germany. Já jsem měl odjet před koncem roku do Německa. And I was supposed to go first, possibly on Monday, and then I got invited to dinner, and so yes, I said, okay, I can go on Tuesday. Měl jsem jet v pondělí, pak se to nějak posouvalo, byl jsem pozván někam na večeři, tak jsem řekl, dobře, pojedu až v úterý. And then I got an SMS that the dinner would have to be moved to Tuesday. Tak se posunulo to pozvání na večeři na úterý. But the problem was I had committed myself if I was needed to pick up Lada on Thursday on New Year's Eve at the airport. A už jsem slíbil, že mám vyzvednout Ladu ve čtvrtek na letišti. So it would have meant coming from Germany, having to drive on New Year's New Year's Eve, and which is a long ways to come. Tak jsem si říkal, jak to zařídit, abych mohl, nebo kdybych musel jet z Německa na letiště na Silvestra večer, takže to je dlouhá cesta. Because where I was almost in Dresden. Protože jsem byl nedaleko Drážďan. And so I was like, Lord, what do you want? Jak se ptám, Bože, co opravdu chceš? Because it seemed like he was the one that was doing the timing. Protože bylo zjevné, že Bůh nějak jedná v tom načasování věcí, co dělá. And so I talked to Jiří, and Jiří talked to Tim about the possibility of Tim picking up Lada. Tak jsme nějak zařídili to, že Ladu vyzvedne Tim. And that turns out that's worked out. A tak to dopadlo. And so that allowed me then to go on Wednesday. And I met with this family who I had known from before, the Euro region Nisa. Setkal jsem se s rodinou, kterou znám z 90. let, z doby setkávání v regionu Nisa. And I'd been up in, that's when I was living in Liberec. Z doby, kdy jsem bydlel v Liberci. And I'd been actually trying to get in touch with them for almost 5 years now. A já jsem se pokoušel kontaktovat už 5 let. And I just couldn't get in contact. Prostě to nešlo. Again, it was a timing issue. Znova šlo o tu otázku, kdy to Bůh načasuje. And that's sometimes true. I mean, we get frustrated sometimes when My things jsme aren't otrávení happening. z toho, když se neděje to, co my chceme a nerozumíme tomu, proč. This was really important timing. Ale ta otázka načasování byla velmi důležitá. So I was able to get in touch with them, and they invited me up, and so yes, after Christmas. Tak jsem se s nimi spojil, oni mě pozvali, jak přijedu po Vánocích. And when I got there, we just began to talk. Jsem přijel, jak jsme začali spolu I was mluvit. sharing into their lives. A já jsem mohl říct tolik věcí, nebo sdílet tolik That's věcí, které so zapadaly many do jejich questions. životů. Oni měli tolik otázek. And everything I was able to then share with them was also related also to the church and to the situation there in that area. Všechno, co jsem jim říkal, souviselo s jejich situací, ať rodinou, zborovou, nebo s tím, co prožívají v tom regionu. And again, I realized how blessed we are at times with what God has given us. Já jsem si znovu mohl uvědomovat,
témat, jak jsme požehnaní, jak moc nám Bůh v mnoha oblastech už dal. And how sometimes we take it for granted some of the truths and some of the revelation that we know. Jak to někdy považujeme za samozřejmé, že tohle máme, tohle víme, tohle děláme, to je normální. But this was especially evident this time because how much I was able to share with them that they didn't know and that they needed to hear. Ale teď to tak dostalo na povrch, protože já si mohl tolik říct, co nevěděli nebo si to neuvědomovali a potřebovali to slyšet. And so they were getting really, really excited. Takže oni z toho byli velmi nadšení. And they basically they said, you know, they had invited me to the New Year's Eve service. Pozvali mě na shromáždění na Silvestra. And I wasn't going to be able to go because I was going to have to go pick up Kde Laura. jsem původně vůbec neměl být, protože jsem měl Now I could go. Teď už jsem tam mohl jet. So they called the pastor and asked and told him I was here. Tak zavolali pastorovi, řekli mu, že tam jsem. And he was a pastor from also who had been at Euro Region Nisa. A tenhle pastor taky chodil na ty setkání Euroregionu Nisa. And they're a church, they're a very open, free church that the Lord is blessing. A jejich sbor je velmi otevřený, svobodný, Bůh jim velmi žehná. They're a growing church. Rostou. And so he said, well, asked if I would come and share. Tak At on se mě like a zeptal, testimony, I thought. jestli bych nepřišel a něco tam neřekl. Já myslel tak svědectví na chvíli. And so I came to the New Year's Eve service. Tak přijdu na to skromko na Silvestra. And when I get there, he says, well, we'll give you, if you could speak within 30 or 40 minutes. A on říká, no tak máš tak 30-40 minut, jestli chceš. I realized they wanted me to preach. Já jsem zjistil, Not že just bych tam share kázal, quick ne, řekl testimony. nějaký kousek svědectví. Of course, I was able to share some things about Mozambique and Heidi Baker and the things we've seen there. Jsem tam říkal různé části, něco z Mozambiku, o službě tam, o Heidi Baker. But then I did preach a short sermon. Jsem měl krátké kázání. And I think it was really important, again, what God was saying and doing there. Myslím, že znovu to, co tam Bůh říkal a dělal, bylo velmi důležité. And that's where I had the first vision. A tam jsem dostal to první vidění, During the worship there, že během chval. and again, I need to emphasize they are a very blessed church in the sense of worship. Požehnaný sbor. The pastor, before he got saved, was the first chair violinist in the Bautzen Symphony. Než se ten pastor obrátil, tak hrál první housle v symfonickém orchestru. So he's a very talented musician. Velmi obdarovaný. And his wife was the second chair. Jeho manželka tam hrála druhé And then they housle. got saved. A pak se oba obrátili. So here you've got these people who are really able to Tady máte lidi, kteří jsou opravdu schopní. and have a heart for worship. Mají srdce pro chválu, pro But they don't uctívání. know anything like about David's tabernacle. Ale neviděli třeba nic o Davidových stáncích. There was a prophetic word that, over some people there in Germany that God was going to return David's tabernacle to Germany. A někteří lidé v Německu začali dostávat slova, že Bůh obnoví Davidovy stánky v Německu. But, and maybe it is in other places in Germany, I don't A know. možná se to děje v jiných But částech in that Německa, area, o tom they nevím. didn't know anything about it. Ale v tomhle regionu o tom nevěděli nic. And so here we are with all, 2 years or more of, almost 3 years of David's tabernacle being birthed here in Czech. A teď tam přijde někdo z Čech, kde už to nějaké 2-3 roky se rozjíždí a funguje. So that's something we can go and teach there. Takže to je zase něco, s čím tam That was můžeme just přijít, one o čem thing. tam můžeme vyučovat. But I saw this vision, and in this vision, I saw it was like great darkness, Já jsem tak měl like vidění a sunrise při východu slunce, on a very dark, stormy day. kdy Heavy je clouds. ještě hodně tma, takový den, kdy jsou velmi silné mraky, jako je bouřkové mraky. And then I saw it was like a break in the clouds A tak se mraky rozestoupily, byla mezi where nimi the sun mezera was coming through. a tam tu silně svítilo slunce. And then beneath that break, again, the heavy dark cloud. So it was just like Pod very, tím otevřeným pásem, kudy svítilo slunce, další pás mraků.
it looked like a big window. To vypadalo jako takové velké okno. And again, I began to, it was in one way, very simple vision. Takže ano, je to hodně jednoduché vidění. From what I understood, it represented that there is a period of time when the light is coming through between times of darkness. Otevřené okno nebo určitá příležitost mezi jedním a druhým obdobím temnoty a v tom období svítí světlo, tedy přichází Bůh. And we, it's like we have a saying in the States and maybe here it says you work when the sun's, you make hay when the sun's out. V Americe říkáme, že můžeš sušit se nejenom když svítí slunce. No, you take advantage of the times. Jinými slovy, musíš využít příležitost, and right now is a time where there is light. A teď je příležitost, kdy svítí slunce, kdy je světlo. And we don't know how long it'll last. Nevíme, jak dlouho to bude trvat. But then as I looked on this vision, it was like the light was no longer the sun, but it was actually coming into past these dark areas and began to fill the whole vision with light. Když jsem se díval na to vidění, tak to světlo se začalo měnit, že už to nebylo slunce, ale jak boží světlo, boží sláva začalo se blížit, jako vystupovat blíž a blíž a začalo se šířit i do těch oblastí temnoty předtím. Only it was like it wasn't this bright, super bright light. Ale už to nebylo takové super jasné světlo. But it was like from the distance and it was beginning to come closer and closer. Jako když se ti světlo zdáli, když přichází k tobě blíž you could kind of see beams of light coming from this light. Bylo vidět, jak z toho středu vystupují paprsky světla. And it was like almost like a rainbow, a circular around the light. Like a couple of toho středu světla byly určité prstence, které vypadaly podobně jako duha. And they were again, it wasn't fully white light, it was like there was colors. A nebylo to čistě bílé světlo, ale byly tam určité přídechy barevné. And there was a green tinge. Jeden taky nazelenalý odstín. And also a blue tinge. A druhý prstenec byl modrý odstín. And again, the green, especially usually when I see it, it represents healing. Zelená, tak jak jsem to viděl a vnímal, znázorňovala uzdravení. And the blue often represents, again, it's not fully royalty, but it speaks about the heavenlies. A modrá není úplně totéž třeba co nachová, nebo to, co by symbolizovalo království, ale mluví to o nebi. But what I could see, kind of like in the very center, and I knew it had to be the Lord. Uprostřed jsem věděl, že byla koncentrace toho světla, že to musí být Bůh, který se blíží. And I'm not saying that he's coming, returning this year. It was not that idea. Opravdu neříkám nic takového, jako že Ježíš se vrátí letos. Nic takového, o tom to vůbec není. Going to enter into a time of greater anointing. Ale znamená to, že Bůh přichází blíž, že bude vstupovat do období většího světla, většího pomazání. And again, I saw like lots of small splinters of light coming radiating. Viděl jsem mnohé takové paprsky a záblesky, jako rozstřiky světla, odsváření. To světlo z toho vyskakovalo a vyzařovalo. And I believe that represented a lot of people with ministry. Věřím, že to je obrazem mnoha lidí, kteří budou sloužit, kteří budou svítit, zářit, na kterých poroste pomazání. So again, I believe that to an extent we're going to see greater signs and wonders. Věřím, že to ukazuje na to, že uvidíme větší znamení, divy a zázraky. So that was the vision I had New Year's Eve. Tak tohle vidění jsem měl na Silvestra. Okay. Well, then that night, I had dreams. And in these dreams from the Lord, I saw teams of people. Again, attacking the works of the enemy. Postupují a ničí skutky a záměry nepřítele. And I saw a lot of these. What I saw was the enemy demonic activity was coming in different places. Viděl jsem různé demonické aktivity
And many of them were masks, but representing demons. Mnoho jich mělo nějakou masku, byli něčím překrytí, ale byli zatím And démoni. I saw different teams of Christians going and exposing them the masks. A viděl jsem různé týmy křesťanů, jak jezdí a odhalují ty temné věci. And it was speaking of spiritual warfare and of victory. A to mě mluví o duchovním boji Greater a o discernment. vítězství, o větším Words of rozlišení, knowledge. rozpoznání, o slovech poznání. And so when I woke up again, I realized that that area, that part of Germany, was also suffering from a lot of the same spiritual things, warfare type stuff that we have. A když jsem se probudil, tak mi došlo, že tato část Německa trpí podobnými, velmi podobnými duchovními útoky jako ta česká část. But in talking to this family, Když jsem mluvil s tou they rodinou, have no understand. They have very little teaching and understanding about this kind of spiritual warfare. tak oni měli velmi no malé understanding. porozumění o duchovním boji, o tom, jak vůbec funguje v tomto duchovní světě. You know, of generational curses, of dealing with some of these areas. There has been some very strong occultic activity, and people are dying there. To jsou generační prokletí, jak jednat, když je někdo pod útokem čarodějnic, okultistů, nějací lidé, nějací křesťané tam zemřeli. They said they were telling me about close relatives and friends who were strong Christians who had died from cancer. Křesťané, kteří umírali na rakovinu, Strange accident nebo divné nehody v autě, that just didn't make any sense. které vůbec nedávaly smysl. And I mean, the police couldn't even figure out how these accidents happened. Ani policie nedokázala jako přijít na to, jak té nehodě došlo, proč k ní došlo. This one car spinning out of control, Kdy auto jede a najednou z ničeho nic is hitting a tree. vůbec řidič to nemá pod kontrolou a narazí And do the stromu. driver who was a strong Christian. Again, I believe he was a worship leader too. He broke his neck. A řidič, nějaký vedoucí chval se zlomil vás. So there's stuff going on there. Takže dějí se tam těžké So as věci. again, I was able to speak to them about these kind of things that we have dealt with. Takže znovu jsem s nimi mohl mluvit i na podobná témata, věci, které jsme řešili. You see, they're just on the other side of the mountains. That this whole northern area, Bohemia. Oni jsou jenom ze severu těch hor tady. So they're fighting the same battles that we're fighting Sever odsud against a this northern man or whatever. mocnost nazývaná Seveřan a to, co s ním spolupracuje, tak ovlivňuje i ten jejich region. But they didn't know it. Ale oni o tom nevěděli. Jsem viděl ducha, vypadal jak krakonoš a mně to bylo divný. A zvláštní je, že Joey o tom mluví, ale ten duch sundal masku a pod tím byli démonci. Protože ten obličej byl takového starého, moudrého muže, ale když jsme se tady modlili, ale on takhle sundal a tam byli démonci všude. This is the kind of thing they're fighting. Didn't understand it, and this is an area where To we're je to, s going čím to oni teach. bojovali, Explain. nerozuměli tomu, co se děje a proto, když o tom něco víme, tak můžeme jít naučit. But I also was telling them about Herrnhut and all the angelic Další, o čem activity jsem s we- nima mluvil, bylo o about Ochranově, the o tom Jacob's velikém ladder, množství andělů, které jsou v Ochranově, když jsme tam byli s Orly, jak jsme tam this měli release of něco podobného, jako Jákob, když viděl ten žebřík, anděli, jak vystupují nahoru do nebe, again. vystupují They dolů. hadn't heard anything about it. Zase nic o tom neslyšeli. They used to be apart. They used to be go Přitom to. před 15 lety tam jezdívali, ale Well, nikdy se then to they got all nevratilo. excited about it. Takže se tím znova nadchli, zapálili. And so on the way back, Takže na sváteční I cestě stopped on New Year's Day. I did stop in Herman. jsem se na Nový rok zastavil v Ochranově. And while I was there, even before I got there, Ještě outside dřív, of než this jsem tam dojel, Hermanhood, I began to be greeted by many angels. tak jsem vnímal, že najednou ke mně přichází velké množství andělů. They were so excited I was coming. A byli nadšení z toho, že It was tam like přijíždí 30 or 40 or something. možná 30, 40 andělů. I couldn't figure it out. I was going, am I
imagining this? A já jsem si říkal, tyjo, co se to děje, jako až takhle to neznám. Není to jenom moje představivost. And maybe I was, I'm still praying about it. Pořád se na to modlím, protože pořád tomu nerozumím, jo. Jestli jsem já si k tomu něco Because I don't nepřidal. understand everything like this. But in this process, in this arriving, they were just clapping and almost like little children, just at a party. A když jsem tam dojížděl, tak jsem viděl, že oni se radují, že jsou nadšení z toho, že tam přijíždím, že tam byla atmosféra